ohlásit krádež auta. Je to tmavě zelený žigulík ACI 3727. Odvezli ho do garáží Flora. Haló? To je pan Karlec? Ty gráze, pitomej, tohle ti vydávaju! Gráze jste vy a ten máš zeťák, pane Karlec. Ty pacholku jeden, já si se s tebou vyřídím. Budeš litovat, že jsi mě vůbec někdy potkal. To už chvíli lituju. Hej! Kam jdeš? Do agentury. Až do teďka jsi byl jen samá mota. Teď dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a ten, kdo je hoď ve... Ale Gepard se už chystá klop. Prudkým během se přiblíží ke kořisti a sráží ji k zemi. Boj je jen velmi krátký. Dopadne to tak, že nakonec budeš mít podlahu v nějakým nočním pajzlu. Jseš celá máma. Pocem. Co? Pocem. Mám pro tebe snoubenku. Jo, dobrá. Tak se znáš? Jo, okay. Nejlepší hudba. Nejlepší sound. Nejlepší diskutace Brooklyn. Ve mě víru, soky! Ty vole, to je dělo. Oh, Jesus Christ! Give me, won't you give me all your love? Won't you say that I'm your woman? Co to bude, slečno? Káva. Preso nebo turka? Přetékávám. Asi byste potřeboval větší ruky. Žádný problém. Neviděla jsem vás nikde. To je možný. Ve snu. U mě se zdá tolika ženským. Vám taky? Můžu mluvit s majitelem. Jasně. Ne, tady. Jo, to jste vy? Mm-hmm. No, já přišla na ten inzerát. To je dobře. Jo. A vy nám tady chcete mít nádobí? No a proč ne? Proč ne? No. Já jenom, že na práci v restauračním zařízení nemáte postavu. No, já bych se třeba trochu nahrbila. Jo. No tak ukažte. Co to dneš? Co stačí, slečno? Zemětřesení. Zemětřesení. To je slabý slovo. Tak je to tady, Karlec. Tak dělejte, vám se nechce. Týden, chlapče. Já už jsem to zařídil. Dobře. Slyšíš? Jestli ty budeš ubližovat, tak tě taky naporcuju. Jde do podpen.
Aha, tak co? Perou se perou? Maruško, já už to nemůžu vydržet. Nechceš pomoct? Ne, tatínku. Já si všechno dělám sama. Já jsem zvyklá. Nechceš skleničku becherovky? Děvenko, já tvrdý nepiju, to bych vyváděl. Aha. Jseš poklad. To jsem ti dal, dceru, co? Prosím. Děkuju. Yes. Kdo pivo pije, muzice platí, vezmou ho do nebe, andělé svatí. No? Pěkný pytáč. Podívej se, ona ti na něco přišla. Ale pírejker v ta agentura. To bych když dělal s těmahle holkama. A já se mezi vás nebudu plést. Hlavně, aby se to nezaneslo do rodiny. Jinost dělali, co chceš. Mají to tady pronajatý na 2 roky. To musíš sypat. Zatím se jenom zadlužili. Počkej tady. So let's have champagne, yeah. Tady to je. Jo, jo, díky. Yeah. One for you, one for me. 40, dík, to je dobrý. Jo. Jedno kafíčko. Tak pak se vede. Dobrý. Pardon. Nebuď tak vypašenej. Co bylo, to bylo. Tam tě všechna zlost přejde. Kde máš toho druhýho? Nevím, tady někde kmitá. Kde jsou ty kamelky? Je tady Karlec. Jak to, že je venku? Já nevím, buď to opustili, nebo utek, já nevím. Co chce? Kafe. Přejete si? Pan Budeš? Prosím. Řekněte tchánovi, ať mě přijde uvítat. A, to jste vy. Karle! Inženýre! A. Všechno dobrý? Hej, darling! Ještě raz vodku! 7 nebo 8 zdravím. OK. And one for you, baby? Já piju pouze dopoledne, pane. Jo? Tak si drvni nohou. Takhle. Je dobrý, co? Ono jsem dostal v Hollywoodu hlavní roli. Jenže mám francouzský akcent, tak to nakonec hrál ten malej vsteklej. Jak se jmenuje, no? Al Pacino. Zapamět, prosím. Mm-hmm. Tam mi bude chutnat. Tak zase za chvíli.
kecáš. Říkal jsem ti, že nemám. Jeď sem teďka, vylez. Ty vole, co já budu dělat? Já už to nevydržím. Musíš počkat, já čekal 3 roky. Já si něco udělám. Platím. Věko. 26,80. Za tuhle břečku. Skúzi, dovedla ten fórum. Komeči a rývo. My se známe. Já pojedu s ním. Dobře. Ahoj. Masí, tante donesu ňánom dymé, nepůjde lejči mankerá. Ukáž, já tě to mám. Molko gentile. Hele, já ji odvezu. Víš, co jsem jí řek? Jo, že se znáte ze snu. No? To už jsem někde slyšela. No jo, jenže já to umím ve 4 jazycích. Prego. Tre ore ho aspettato le valigie all'aeroporto. E i taxi? Costano più qui che a Roma. Ya non se ne uteciu, no? Meno male che non lo so Federico, il mio marito, se no non mi avesse mai permesso di venir qui. Sa che lei ha famiglia. Jo? No, vidíš, tak už je pokoj. Co říká? Já nevím, ale jde po mě jako blázen. Non avete i parenti a Palermo? Ahoj. Počkej, já tě odvezu. Díky, já trefím. Succedendo? Cože? Kriminální policie. Vy jste Michal Sudek? No tak teď ani nevím. Tak se oblíkněte. Dovil café, amore? Buongiorno. Co? Scusa, dovil café? Počkej, dej pokoj. A kde je tohle? Tohle? Spolužák. Aha. Jo. No, vidím, že teda máte veselo. Jo. Jste si jistá? No, dobrý. To je dobrý. A o co vlastně jde? Jsi nějaký úplný? Já jsem blbý snej. Co se ti zdálo? Ani nevím. Vem to, prosím tě. Brooklyn. Okamžik. To je pro tebe. Nějaký policajt. Kdo? Prosím. Inspektor Hill, kriminálka Praha 2. Váš společník dneska nepřijde. Je ve vyšetřovací vazbě. Počkejte, jak to? Proč vás, pane Mráz, zastavte se u nás, ano? Neschledanou. Co je s ním? Halo? Tak jdeme, jdeme. Jděte stranou, uhněte. Dobře, že jste ho chytli, mě ukradl transistora. Jo, ale tamhle tam mi do něj scháněla baterky. Nebavte se. Vy jste mi sympatický. Co se stalo? Nevím, v životě jsem jí neviděl. Ale budeme se brát. Klid. Slečno Horáčková, pojďte to podepsat. A vy chcete co? Inspektora Himla. A vy jste pan Mráz. Máte prýma společníka, znásilnění. Ale to je blbost. Ale není. Na to je tak se o 3 do 8 let. Tak se radši podle toho zařiďte. Ale...
Slečno! Slyšíte? Slečno! Hej! Co chceš? Sedni si. Nech mě. No tak, sedni si. Zbylo mi tam něco? Nic z tebe nezbyde. Nechceš si dát někde kafe? Co blbneš? Co blbneš? Nech toho! Nech toho! Pojď, zabijem se. Až jindy, jo? Já vím, co chceš vědět. A řekneš mi to? Říct ne. Tak jak to bylo? Nech toho. Přestáň! Mi drápu ti oči! Komu chceš drápat oči, ty chudinko? Proč to na něj hodila? Co? Nech mě, pust mě, ty hajzle! Tak jak to bylo? Hovno. Co chcete? Mluvit s Alicí. Můžete mi zavolat? Počkejte, já si vezmu něco na sebe. Není doma? Teď šla dovnitř. Jela na Sázavu nebo kam? Co zase provedla? Vy jste od policie? Ne. Tak jděte do prdele. Nedělejte ze sebe blbýho. Já se ptám na včerejší noc. Je to jasný? Jo, znásilnil jsem jí. Anglickou královnu a taky kačera Donalda. Chceš přes hubu? To by bylo mučení při výslechu, že jo? Musel bych na vás napsat stížnost. Ty umíš psát. Jo, a taky umím s příborem. Helejte, bojím se zubaře, ne vás. Nic jsem neudělal. Uvidíme. Příjemnou zábavu.
Ivanko, víš, jaký je difference mezi Camelem a Dromedárem? No, Camel má dva hrby a Dromedár jenom jeden, ne? Zlomila jsi mi srdce. Já mu srdce na počkání. Jak ty to děláš? Ahoj, všechno v pořádku. Jo, jasný, šéfe. Ahoj. Ahoj. Nejlepší hudba, nejlepší sound, nejlepší diskotéce Brooklyn. Ano, je to můj kamarád. Ale to přece není možný, já vím, že to neudělal. Dobře, pane doktore, ale přece nemůže nějaká feťačka tvrdit, že... Dobře. Dobře, děkuju. Můžu ti nějak pomoct? Dej mi panáka. Nebo pusu. Že to bereme? Jo, dobře. Kde se tady bereš? Přišel se podívat. Co chystáte na mě, pane Karlec? Taky znásilnění. Jak to myslíš? Michal už sedí. Teď jsem přece na řadě já. Ale to je blbost za znásilnění. To mě ale mrzí. Víš co? Ty ho tam tak dostaneš, rozumíš? Ta feťanda to zahrála dobře, viď? To víš, že jsem Michala dostal za katr já. A tebe dostanu taky. Ty si myslíš, že se nám to odpustil, ty hajzle? Co? Teď se seber, abych trdlovat do ty svý diskotéky. Já všechno zapřu. Nikde jsem nebyl, nikoho jsem neviděl, ani babičku jsem nečet. A tohle všechno si klidně mohla vymyslet. Vůbec nechápu, proč mě tady držíte. To je přece nesmysl. V životě jsem jí neviděl. Jak už vám to mám říct? Říkám vám, že nevím, kdo to je. Vůbec to nevím. No na mou duši. Bože. Pan Karlec? No? Kriminálka. Potřebujeme vaše svědectví. Jaký? Všechno se dozvíte až u nás. Nezdržíme vás dlouho, za dvě hodinky jste zpátky. A já musím otevřít, že mi nahradí ušlej zisk? Tom vám bohužel neporadím, ale svědectví je vaše občanská povinnost, to byste mohl vědět. Prosím. Ale to snad bude omyl. Já tam nejdu. Ale jdete. Co ode mě chcete? Pan inspektor vám všechno vysvětlí. Tady. Můžu vás požádat o ruku? Co? Tohle vám neprojde. A udělejte si pohodu. Ty jsi se zbláznil. Za tohle tě do toho kriminálu dostane. Mám si stěžovat. Kam? Michal je v průseru, rozumíš? Neúplatný mladý muž jde špinavými ulicemi a brání svého kamaráda. Sám proti přesile a děravým zákonům. Ty asi hodně čteš kovbojky, viď? Možná. Tak jdeme. Umej.
kde to jsme? Sednout. Co chcete dělat? Tvrdý nepiju, jsem potom moc agresivní. Za únos je 5 let. Nejmíň. Až vylezeš, budeš jinej. Bude se ti zdát, že jsi o 100 let starší. Možná, že i holky tě přestanou zajímat. Alice řekne, jak to bylo. Tak, jak jste mi to vyprávěl. Málo slaný. Budete tady tak dlouho, dokud Michala nepustí. Půl roku. Rok. Klidně. Prase mezi prasatama. To citronu mohlo být víc. Ne, ne, já nechci, ne, to není možný. Kde máte telefon? Co čumíš? Co tak čumíš? No nic. Jsi zajímavý, fakt. Ty paráš jako tapeta. Co? No ne, mohli by tě ukazovat, byl bys bohatý. No. Pěkné, že? Nemáš cigu? Jo, moment, jasně. Jsi fajn chalán, keď na teba někdo siahne, tak ho zabijem. To seš hodnej. Víš, že jsem nevinný. No, jasně, to je vidět hned na první pohled. Kouknul v jednom filme z Američky. Tak jdeme. Ta holka si to vymyslela. Před chvílí se přiznala. Klika, co? Michal, ty má ani nepoboskáš. Pápuso, jde po mně jako blázen. Víte, co teď tvrdí? Že vás miluje. No, aspoň něco, ne? No, ale v pěkným Milleru mohl byste jí žalovat. Kašlo na to. No, jsou to těžký případy. A, jak pro koho, že? Máte u mě flašku. To jo. Jak jsi ho zetřelil? No. Dobře jsem mířil. Tak to nebylo špatný. Čau. Tak je, tatínku. Miláčkovou, který chceš? Ten? Může být. Na. Co čumíš? Nic. Tak dělej, vstávej. Udělala jsem anglinu a myslela jsem, že rupnu. Gratuluju.
Prego. Tak jak se ti vede za barem? Docela jo. To jsem rád. Zapomeň, dneska 8. Ivano. Promiň. A u něm sametovi má se zpíval. Čas baby, put your head on my shoulder. Kde je ta Ivana? Přijde v 11. Ty vole, ta po mně jde jako báze. Co to bude? Bellissimo. But in the world of professional boxing, the best form of defense is often to attack. Do you know Japanese? They've got completely shaved eyebrows. Thank you. The whole street will turn around to look at you. You think so? I'm absolutely sure of it. To your beauty. Nice right there, and Callender hits the floor for the second time in round two. Well, Callender moving well as he needs. Hodná holčička, ale ona se tam zamilovala. Pust mě. Proto jsem tě tam neposlal. Chtěla jsem to. To jsem si všimnul. Už mě to tu bez tebe nebavilo. Neříkej. Reaching Paradise, FBI Project. Take six. Hele, netrapnu vám. Všechno, jo? Jo, dík. Tak ahoj. Ahoj. Jedeme. Ivano. Co je? Někdo tě nechal? To by musel být padlej na hlavu. Já bych se o tebe rval jak eskimácký pes. Ještě stovku. Co? Stovku. Bráku, je to dvakrát silnější, bacha na to.
Já chci taky dvakrát tolik. Takhle si vtipnej pořád. Tak to ses netrefil. Řekni mu, ať to zkusí prodávat sám. Dvakrát tolik. To přece není zas tak moc. Co pak proděláte? Máte nějaký vratký nohy, slečno? On přede mnou tak zvítal. Hele, vypadni. Nejdřív mě svítal. A pak se mě bál. To jsem nevěděla, že máš takový erotický zážitek. Hele, poslouchej ty, moje lásko, nechtěla bys náhodou vystřelit. Zdrhal jako vleky z přejetýho psa. Člověče, já se do něj ještě zamiluju. Ano. Ano, jasně, tak ahoj. V 10 musím být zpátky. Luigi dneska nepřijde. Má nějaké jednání. Ale já můžu. Když chceš dám mě líbat ruku, tak se sehni. Ty jsi mě vždycky zušlechtovala. To už máme za sebou. Chci ti říct, že končím. To chápu. Už ti to tam nebaví, co? Ty mi špatně rozumíš. Já končím tady. Radši se napij. Já to myslím vážně. Nikdo ti v životě nepomohl jako já. To myslíš, že jen tak vypadneš? Co by tomu říkal ten tvůj pingo? Se prase. Tenkrát ti to nevadilo. Pěkná holka, co? Poznáváte ji? Jo. Říkali, že byla včera večer u vás na diskotece. Byla, co? A co dále? Pěkný, ne? Nic mi k tomu neřeknete. No, já... No... No? Řekněte to. Ale já nevím, co? Abyste se nedostal do Maléru. V tom lítáte ani nevíte jak. Ta holka se předávkovala. Drogy jsou moc tenký led. Mm-hmm. Hele, já vás varuju v oba. Vy pořád děláte bububu a přitom ještě dlužíte flašku. Spolužák, co? Pati udělá kafe. Yeah.
Nechceš někam hodit? Ne, díky. Pojď, sedni si. Nechceš mi něco říct? A co bys chtěl slyšet? Já nevím, třeba si něco vymyslím. Co bych si vymýšlela? Nemám co. Zapal mi. Jo. Nevěděl jsem, že znáš Bureše. Víš, co ta zahajzla? Ne, řekni mi to. Tenhle právě má chtěl dostat do kriminálu. A pořád to nevzdal. Hele, já mám svůj život. To mám svých problémů dost. To jo. Nevěříš mi? Tak je tě, řekni to Tomášovi. Proč mu to neřekneš? Nevím. Na to tě ten blázen máme co rád. Tak co mi poradíš? Nebude lepší, když to u vás zabalím? Nemůžu za to, že se zabouchla do toho pingla. Do takového parchanta. Pepř. Tady. Zrovna ona. To prdele. Ocet. To je tak, když do něčeho zatáhneš ženskou. Posereš, na co sáhneš. Teď ona vůbec nic neví. A kdo to teď udělá? Ivana, to jsi tady sama? Dej mi pivo. Zbláznil jsi se? Klid. Zítra přijede Luigi. Rád bych tě viděl. Ale já jeho ne. Toho mám přivez sem. No, když je to milejší. Ale to není možný, že jsou s tím zboží. Já nevím, normálně se na to vykašla. Prosím tě, běž už. Co je s váma, nebuďte chcíplí. Dáme si bubliny. Nezlob se, já jedu domů. To nemyslíš vážně? Mám toho dneska plný zuby. Zastav mi tamhle. Nemá šanci. Hele, fakt ne. Jedeš s náma, hotovo. Vážně, zastav. Prosím. Ahoj, a neopij se. Čau. Ahoj. Jak na ní sáhnu, tak uhne, je to normální. Jeď. Tak co tomu říkáš? Možná, že by to takhle šlo. Když zase něco nezvoráš. Nebude o ničem vědět. Teď už jí k tomu nepotřebujem. Jedno máš pravdu, nejlepší svědek je žádný svědek. Chci se utopit. Jsou tři v noci. Já vím. Jediné co? Než spát, nech mě chvíli. Nechceš kafe? Ne. To jsi teda vybrala práci. Vykrši se na ní. Jí má křivý nohy, ty vole. Ale, jak bruslí. Ajčku. Ty jsi blbej. Ty jsi ale blbej, vej? Ale mi se líbí. No. O, nohy mi. Co? Zase? Ačkej, hrozně chlastáš. No. Ty vole, já už jsem zkouřený kopa. Já taky. No, a křivý nohy máš ty. Hele, kluci, to je jako Uměnova. Tuhle dostali frajera.
leží tuhej, ještě se z něj kouří, přijde polda, čuchne, usejtí česnek a hned je mu jasný, že střídali Siciliáni. Jak to? Jak co? Potřeli kluky česnekem, ne? No mrtvýmu, jo. Tak můžu, já jsem za hodinu zpátky. No máš ráno, co? 70. Dík. Ještě vodku. Jedeme v Techno Coli, come on! Jeď za ní. Co? No, jeď za ní. Jo, ne. Bene, molto bene. Ciao, ciao. New Rochelle, New York. He weighed in at 138.5 pounds. A little leaner, but still, this gentleman's in shape as well. Rising to it for this match. Looking for the double over Harold Graham. Graham desperately wanting to reverse one of the only three defeats in his career. The clash of heads just towards the end of round 10. Oh, and he hits the floor. Well, I think he's sick. S Bohem. Mám ráda toho Pingla, jak mu říkáš. Tu kazetu si nech na památku, pouštěj si ji, komu chceš. Můžeš mi klidně nechat pořezat v obličej. Já už se nebojím, je konec. O tebe nemám strach. Máš moc ráda prachy, ty přilezeš. Ne, poprvé někoho miluju, ale ty vůbec nevíš, o čem já mluvím. To je v pořádku, ale má to jednu chybu. Toho svýho miláčka pár let neuvidíš, to ti slibuju. Not in my contract, Bill.
takeout shot. A ty prachy si vem! Teď je nevyděláš za celý měsíc! Náš Romeo. Přišel z inkasovat za tepla, co? No neboj se, šikovná, ona ti vydělá. Dáš mi panáka? Nebo pusu? Chceš pro vás? Můžeš se rovnou pověsit. To bylo keců. Urval bych se od tebe jako eskimácký pes. Ale nějaký bezubej, ne? Aspoň ten telefon bys mohl vzít. Disco Brooklyn. Michale, to jsem já. Na ten inzerát jsem nepřišla náhodou. Poslal mě k vám Bureš. Ale nevím proč. Nic po mě nechtěl, na nic se mě neptal. Já... Je to divný, ale najednou chce, abych vypadla. Dejte si pozor, asi něco chystá. Ruce na zeď!
je ten druhej? Si je otevřete! Slyšíte? Drežte to! Co je? Au! Vy si majete ruce v záchodě? Schválně! Jestli tady najdeme ještě jednu takovouhle krabičku. Pojď! Máte něco? Tady nic. Patný? Jo. Hele, podívej se, tam jdou. Pořád nic, chlapi. Jdem ještě dozadu. Tak jsem vám přines aspoň tu flašku, pánové. No, to je dost. Po tom, co se stalo Alici, se nemůžete ničemu divit. Dostali jsme hlášku, že tady jedou drogy. Jo. No a někdo vám jde po krku. Nevíte náhodou, kdo by to mohl být? Tohle pijete na policii? Jo, to fasuje. Tak kdo po vás jde, pánové? Nás mají všichni rádi, veď? Hoši, hoši, vy mě pořád uhýbáte. No nic. Já jenom, že tohle se v kriminále nefasuje. Tak jdeme. Já tam zajdu. A je to? Co? Ty vole. Das kann kein echtes Rosenthal sein. Hübsch. Mám zajímavý kontakt. To kdyby vyšlo. A bylo by to v dolarech. O co jde? Zajímavé, to je das wirklich echtes Rosenthal. Sicher, madame. Originál. Komm. Je to jeden Američan. Bohužel s námi neletěl. Děkuji. Počkejte, možná, že letěl přes Frankfurt. Aha. Ano, je tady, pan Werner přiletěl naší linkou z Frankfurtu v 18.20. George Werner? Ano, tady. Hotel Palace, dobrý den. Tady je půjčovna osobních aut Pragokar. Mám k vám takovou prosbu. Je u vás ubytován pan Werner. Kterého myslíte? Ten z Ameriky. Objednal si u nás vůz a ještě si ho nevyzvedl. Necháte mu vzkaz nebo si ho přejete spojit? Jestli je na pokoji, tak mu spojte, děkuji. Prosím. Hello? Werner? Tak tam bydlí. Prosím. Dobrý den. Máme schůzku s panem Wernerem. Koho mám ohlásit? Zeman. Mr. Werner, there's a visitor here for you. Mr. Zeman. Yes, fine.
Pan Werner vás očekává. Apartmá 300, třetí patro. Děkujeme. Do třetího. To znáš? Do mě Mori vede chlap koně po schodech. Vlítne ředitel a říká, co tady vodíte koně po schodech? A ona to řekne, co mám dělat, když mě ve výtahu blíje. To máš místo z propitnýho. Come in. Pojďte dál. Posaďte se, pánové, hned jsem u vás. Hello, gentlemen. Dobrý den. Dobrý den. Hello, Karlec. Nice to meet you, Werner. Posaďte se, pánové. Děkujem. Tak. Pardon. Yes? Hi, it's me. How are you? I'm fine. I've been waiting for your call. Listen to me. The contract is ready. Absolutely. Yeah? See you then. Bye-bye. Tak. Promiňte, prosím. Máte to? Vy byste to sebou bral? Viděli jste francouzskou spojku, pánové? Jak se honí, jak mám v autáku s tím vlakem, co? To bylo dobrý. Jo. Ale taky dobrý. Ještě lepší. No a tohle už je vejška. Tak tohle beru, pánové. Kolik mi toho můžete udělat? Jakou máte představu? Galon. Jste schopný mi to uvařit? Galon? Ale jo. No tak fajn. Co s tím budete dělat? Jedeme se školou nahoru. I pekarin tablety máte? Taky 200krát. Přesně tak. A 50krát tu náplast s polštářkama. Dejvice, kladno jsou bez solutanu. Teď jdu vybrat kobylisy. Speaking. Výborně, jdu nahoru. Díky. Byl jsem potřesen tím, jak nebezpečně jsem ho poranil. Byl to králův oblíbenec a hrozilo mi oběšení. Ukryl jsem se v klášteře Rokoletů. Ahoj, George. Tak je tady. OK. A tuhle znáte? Přijde chlápek do agentury na inzerát a povídá. Německy neumím, anglicky taky neumím, na stroji psát taky neumím, v oboru žádnou praxi nemám. A oni říkají, tak proč jste vlastně přišel? No, já jenom, abyste se mnou nepočítali. A? Dobrý. Hello, my friend. Nice to see you again. Pojďte dál. Tak, jak jste daleko? Kvůli tomu jsem přišel. Možná, že se to o 10 dní zdrží. Ale... Možná o týden. Není to moc?
No, odlítám 20. Tak to stihnem. Fajn, posaďte se. Děkuji. Pardon. Hello? What? No to není možný. Vždyť slíbili, že počkají. Shit. Ale ne, víte dobře, že banka mi ty peníze proplatí až pondělí. No tak je prostě budete muset nějak přesvědčit, no. Sakra, to jste tak neschopnej, nebo co? Tak se s nima spojte! Neříkejte mi, že to nejde. Tohle slovo v Americe vůbec neexistuje! Shit! Shit! Fuckem. Ne, promiňte. Blbejch půl milionu. Kdyby to aspoň bylo v dolarech, a ne v korunách. No odpuste. Nějaké problémy? Ale ne. I když vám to říct můžu. Kupuju tady pozemek, chci stavět hotel. Dohodli jsme se na pondělí a najednou to chtějí zaplatit už zítra. Poslyšte, neznáte někoho v téhle bance? Bohužel ne. No, rozumíte, tady mám 4,5 milionu cash a je mi to na nic. Fisku? Ne, já tvrdý nepiju. To děláte chybu. Tohle mě vždycky postaví na nohy. Třeba bych vám mohl pomoct. Jak? Já vám ty peníze půjčím. Na 20%. Aha. No, obchodovat umíte. Zbláznil ses? Půl milionu. Kde vyděláš 100 000 za 3 dny? A máš nějakou záruku? Mám tohle. Dobrý večer, příteli. Posaďte se. Děkuji. Jsem rád, že vás vidím. Jak se máte? No tak. Dobře. Ne, děkuji, už jsem večeřel. Mají tu skvělou zvěřinu. Ano? Dejte si aspoň tu zajíčí paštiku s brusinkami. Je výborná. Je opravdu vynikající, pane. Ne, já raději bušci s cibulí. Stejně můžeme sloužit. Až jindy. Za to, co stojí ta paštíka, bych měl dřív trabanta. Trabanta? Co to je? I to... A. Přepočítejte si to. Já vám věřím, pane Karleci. A nejenom to. Já jsem vám velice zavázán. Děkuji. Zastavte. Hned jsem zpátky. Tak tady máte ty drobný. Kluci, co vy tady? Nechte ten telefon, pane Karlec. Ne, jo, ne. Jak se vede? No, nám dobře. Ale vám taky, ne? Já si nestěžuju. To jsme rádi. Ale představte si, že nás chtěl zase někdo dostat do maléru, pane Karlec. Já ne. A co? Kvůli drogám. No, to už je pryč. Já opravdu ne. A dobrý? Pane Karlec, co bylo, to bylo. Zapomeneme na to.
Ale já nepiju, kluci. Ale pijete. S námi se přece napijete, pane Kadlec, nebo ne? Já potvrdím, strašlivě řádím. Jako tornádo. Nám to nevadí. Ale já opravdu nemůžu. Tak jenom jednu. Výjimečně, že se to ví. No. Jedí dobytko! Šlápí na to! Dej mi pusu! Jedem! Přijde prase ke zdi a povídá zásuvce! Bez babiče! Hele, babi! Co to víte? Tak. Goodbye. Účet, prosím. Už je připraven. Výborně. 57 600. Jenom? Tak, tady to máš. Příjemnou cestu. Doufám, že jste byl u nás spokojen. Naprosto. Možná jen do zajíčí paštiky můj kuchař dává mandle. To ti tak žeru. No tak vstávejte, slyšíte? Jeď ty dobytku. Člověče, vy jste ožralej. Nechceš napít? Jak jste se sem dostal? Tady nejste v žádném chlívku. Kde se tady bere, Hrko? Nic, babiče. Vaše doklady. Co? Občanský průkaz, rozumíte? To snad není pravda, člověče. No tak, bude to. Ne. Ale. Jste v balíku, co? Daddy. Thank you.
sebral akurát tak hydrát. Ale tady jsem byl Marlon Brando. Nejlepší hudba, nejlepší sound, nejlepší diskotéka Brooklyn. Jdu po tobě jako blázen. Won't you give me all your love? Zemětřesení. I'm your woman, baby. Won't you tell me something special? Say you will make it to the final. Make it or break it. Say to me, 'cause we can make it, baby, baby, baby. There ain't no need to worry. Say to me, 'cause we can make it. Won't you tell me something special? Say you will make it to the final. Maybe. Baby, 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 baby